Je unikátem na české fotbalové scéně, protože ho respektují fanoušci Sparty i Slávie. S oběma pražskými S má titul. Ligu vyhrál ve své době dokonce třikrát po sobě. Působil v 15 klubech, nikde ale nevydržel déle jak 2,5 roku, a to samé platí i pro jeho trenérskou kariéru, když v zimě opustil trenérský štáb Bohemians. To je další host Fortuna Baru. A tím hostem je Erik Brabec, ještě nedávno asistent trenéra v Bohemians. Ahoj. Ahoj. Proč už ne asistent trenéra v Bohemians? Došel jsem k závěru, že fotbal miluju, je to moje vášeň, a prostě v tom září, kdy jsem Bohemce oznámil, že končím, tak jsem na sobě cítil, že už takhle dál ten fotbal dělat z mý pozice nechci a chtěl bych si někam posunout, a věděl jsem, že i chci víc času trávit s mojí rodinou, víc času věnovat i sám sobě, a proto došlo k tomuhle rozhodnutí. Já jsem si s tou myšlenkou hrál už někdy na jaře, pak ve mně převládlo přece jenom to, že bych chtěl ještě pokračovat, ale během toho podzimu, vlastně léto, podzim, to na mě už dolehlo čím dál tím víc, a věděl jsem, že to bude můj poslední půl rok v Bohemce, a jsem rád, že teda jsme našli nějaké řešení s Bohemkou, že Bohemka našla náhradníka nebo náhradu místo mě, a teď jsem doma, věnuju se rodině, věnuju se sám sobě a uvidíme, co přinesou ty následující týdny, měsíce. Hrály roli výsledky, třeba konkrétně pro tebe jako obránce, třeba že bylo frustrující, že nejhorší obrana ligy a tak? A tak samozřejmě, že pro mě jako pro hlavního trenéra i pro hráče to bylo určitě, neřekl bych frustrující, ale zarážející, že jsme dostávali taky góly, protože těch individuálních chyb a triviálních chyb, které tam byly, bylo strašně moc. Ale já, když jsem to oznamoval na konci toho září, tak my jsme byli někde 7., 8., takže v té prostřední tabulce, a všechno vypadalo dobře. Těch gólů jsme nedostávali tolik, ale pak se to sešlo na konci té sezóny a bohužel ty výsledky byly hodně špatný, a myslím si, že se na tom samozřejmě podepsal částečně i covid, nicméně bohužel Bohemka spadla do té skupiny, kde nechtěla být, a já věřím tomu, ale že na jaře kluci se dostanou nahoru a budou bojovat ještě o to, aby se porovali o tu prostřední skupinu. Je to i o tom, že tě láká už pozice třeba hlavního kouče, což si třeba byl ve Vlašimi, a teď si zase se vrátil, jasně, do nejvyšší soutěže, ale do role asistenta. Já jsem s tím neměl problém. Když jsem přicházel do Bohemky, tak jsem měl dva cíle. Dodělat si profilicenci, což jsem úspěšně zvládl, a učit se u Luďka Klusáčka, což člověk se vzdělává celý život, takže já jsem po dobu těch 2 až 4 let, nebo 2,5 let skoro, vedle lidí taky rostl. Zjišťoval jsem, jak já bych reagoval na ty situace, jak na ně reagoval Luděk, a myslím si, že mi to obrovsky pomohlo do té budoucí kariéry, jestli bude nějaká. A je potřeba říct, že já jsem hodně se naučil už na Spartě u mládeže. Těch 3 a čtvrt roku v tom mládežnickém fotbalu, byť to byla Sparta, kde se hraje na výsledky, ať už je to 16, 17, 19, ten tlak je tam velký, tak pak vlastně ten přechod přes Vlašim v tom profi fotbale a do Bohemky byl podobný, a já jsem teď 6,5 roku trénoval, a navázal jsem na tu hráčskou kariéru, a teď jsem na sobě vycítil, že bych chtěl zkusit něco jiného, že bych se chtěl věnovat sám sobě a taky si chvilku ten čas organizovat podle toho, jak chci já. Lítá ti kolem hlavy nějaký laso? To nevím, to by se musel tady jinde. Ne, spíš jestli je nějaká nabídka třeba, kterou jako zvažuješ? Teď momentálně není nic. Loni na jaře byly nějaké možnosti, ale to nedopadlo, a myslím si, že také to mají hodně trenérů. A já osobně si myslím, že my tady máme v České republice hodně trenérů, hodně kvalitních trenérů, a prostě není jednoduché se prosadit. A to rozhodnutí, které já jsem udělal, tak pro mě osobně bylo hodně složitý, protože vystoupit z toho profi fotbalu není jednoduchý. A já jsem rád za to, že jsem ten krok udělal a že prostě jsem měl tu odvahu to vlastně udělat. No a teď budeš jako trenér načekaný? Já bych neřekl, že budu trenér načekaný. Prostě mám vystudovanou nejvyšší licenci, vzdělávám se průběžně, fotbal miluju ze všech pozic, ze kterých jsem to dělal, ať už jako hráč, trenér, spolukomentátor, expert, takže to na tom se nic nemění, a teď ti lidé, kteří
by potenciálně měli zájem o to mě oslovit, tak ty ví, že jsem volný a pokud nějaká nabídka přijde, tak ji zvážím a pak se rozhodnu. To není pořád chcete mě. Jako. Jasně. Ale ty jsi zmínil spolukomentátora, já jsem s tebou řadu utkání odkomentoval a vždycky mě zaujalo možnosti tvojí přípravy, protože ty jsi samozřejmě působil v zahraničí, docela dost destinacích a přišlo mi, že jsi využíval i třeba ty kontakty, které jsi tam měl. Je to něco, na čem třeba stavíš i v té kariéře teoreticky trenérské, že třeba půjdeš někam na nějaký stáže a tak dále? Tak stáže, samozřejmě, že bych chtěl absolvovat teď nějakou zahraniční stáž, možná víc, ale zase je to ovlivněno i tou covidovou situací, která je, protože moc klubů si externistů do svého týmu nebo do té bubliny nepustí, protože to riziko té nákazy tam je, to je jasný. Ale abych se vrátil k té otázce, tak já jsem si zakládal na tom, že jsem byl v Rusku, v Turecku nebo ve Švýcarsku nebo v Rakousku, tak jsem se snažil tam uchovat dobrý jméno a nějaký kontakty, aby jsem posléze mohl toho využít. A myslím si, že do dneška mám kontakty ze všech zemí, nebo ve všech těch zemích, a nebo i z zemí, kde jsem nepůsobil, ale ty hráči byli z různých národností, tak za to jsem rád. Si ještě vrátím tomu spolukomentování, když spolu tam sedíme u toho mikrofonu. Když se dozvíme, že komentujeme nějaký zápas, pro mě to znamená několik dní, co to znamená pro tebe? No, samozřejmě taky určitě podívat se na poslední tři zápasy tohoto týmu a načíst si ty, celý ten kádr. A povětšinou někdy se i stane, že třeba proti tomu týmu jsem hrál, tak se podívám, kdy to bylo, kdo tam působil. A samozřejmě, že když jsem pak s tebou, tak samozřejmě musí padnout zmínka, jak se to je jasný, ale je to fajn a pro mě je důležitý, že získávám i všeobecný rozhled o těch hráčích, o tom trenérovi, o práci toho trenéra a to je pro mě hodně pozitivní. No a mě by zajímalo, když jsi třeba takhle chodil do České televize, když jsi chodil takhle na fotbal a viděl jsi tam nějaký ty kluky třeba z ligy, použil jsi pak ty poznatky, když jsi tam koukal na ten fotbal, potom třeba v Bohemce, když jste měli pak dva dny na to třeba video nebo něco jste řešili, tak si to použil, to, co si vlastně vypozoroval jako spolukomentátor? Použil. Použil několikrát a samozřejmě člověk, když tam sedí v tom studiu a má čas si připravit tu tušku, tak tam vidí věci, které třeba si pustí několikrát po sobě, kdežto když se dívám na ten zápas jako trenér, někdy sklouznu k tomu, že se na to dívám i jako fanoušek, tak ten detail úplně mi uteče. Ale bylo několikrát, že jsem pak vypíchl tu věc, kterou jsem viděl v tom zápase, tak jsem vypíchl a vzal jsem si třeba s trenou dva, tři hráče v OMC a ukázal jsem jim to třeba. Ty máš doma dvě holky. Ano. Jak koukáš na fotbal doma? No já myslím, že čas se najde vždycky. Když jsem se chtěl dívat, tak jsem se díval, nebo jsem utekl s kamarády někam do nějakého baru a tam jsme se dívali. No, že si jako nebudu představit, jak oni chtějí koukat na ordinaci a ty tam vedle toho si zkoušám. Ordinace u nás neběží. Ne, neběží. Ordinace u nás neběží a my všeobecně se doma moc na televizi nedíváme, takže ta hlavní televize, ta je většinou volná, takže tam tu šanci má. Tam je fotbal. Ne, že by byl jenom fotbal, ale ona moc neběží ani s fotbalem, takže spíš já si to vezmu někam na počítač bokem a dívám se na počítač. Rychle, já se ještě zastavím u tvý hráčské kariéry. O tom se už tolik momentálně nemluví, už je to díl. Vysvětlíš mi, proč jsi nikde nevydržel díl jak dva roky? Bylo to, že jsi si chtěl někam dál posunout? Já ti musím opravit. No, dobrý, v Budějovicích. Ne. Nejdelší moje angažmá Drnovice 3 roky. Jo, to je Drnovice. Přesně 3 roky. Tak na začátku a pak už vlastně tam si začínal. Ano. Budějky, Drnovice a pak. Proč? Jsi chtěl ty pryč? Chtěl jsi nějakou změnu? Nebo to tak nějak vždycky se urodil? Nevím, jestli jsem měl nějaký, byl jsem nějak zaciklený, že mi stačil ten rok nebo rok a půl nebo 2 roky, ale sám bych rád znal tu odpověď, taky jsem chtěl zakotvit určitě v některých destinacích na díl, ale se to vždycky tak nějak sešlo, že prostě došlo ke změně. Možná to je i daný tou mojí povahou, že jsem většinou chtěl někdy až příliš mluvit a možná jsem měl spíš mlčet, takže možná i kvůli tomu, ale já ničeho nelituju a jsem rád za to, co jsem prošel a kde jsem mohl působit. No třeba ve Slavii si asi mohl být díl, tam si podepsal na díl, viď? tam asi ano, tam jsem počítal, že bych mohl být díl, ale nakonec se to ukázalo, ten můj odchod pozitivní v tom, že jsem zase poznal i Spartu. Tak kdybych zůstal ve Slavii,
A vlastně jsem do Sparty přicházel ve 32, tak asi už potom bych ty dveře do Sparty měl zavřený. Jo? Takže z tohohle pohledu to bylo dobře. No, kdo tohle může říct, že mu nenadávají slávisti ani Spartani, že vlastně všude nějak se Slávě si neodešel ty ve zlým. Fanoušci to brali, spíš na tvojí straně byli a moc nechápali tvůj vyhazov. A pak si přišel vlastně do Sparty a nikdo ti to úplně jako nějak extra nepředazoval. No mi to tak přišlo. Cítíš dneska zášť jako od slávistů? Ne, já necítím zášť ani ze Slávy, ze strany Slávy, ani ze strany Sparty. Já jsem se vždycky choval korektně ke všem, ať jsem byl kdekoliv, a to si myslím, že byla ta moje devíza. A to, že jsem přišel do Sparty, tak prostě já jsem dostal nabídku jít do Sparty a tu jsem využil. A jako já jsem první nabídku ze Sparty už měl po roce a půl, když jsem byl ve Slávii, a tu jsem odmít. Jakože bys šel přímo ze Slávy do Sparty? Ano, a to právě mi přišlo kvůli tomu, co jsem dokázal ve Slávii, v té době jsem byl kapitán, tváří Slávie, měli jsme tam skvělou partu, nějak to fungovalo, a já jsem si nedovedl představit, že bych šel přímo ze Slávy do Sparty. A kvůli lidem, kvůli všemu jsem vlastně řekl, že ne. Ta nabídka byla hodně, hodně zajímavá. A jak to může někoho na té Spartě napadnout poslat kapitánovi Slávy v době, kdy tam máte dva tituly v řadě, hrajete Ligu mistrů? No, my jsme měli jeden titul a hráli jsme Ligu mistrů. Ten druhý rok jsme hráli, to bylo vlastně první kolo té Evropské ligy, to si pamatuju, jsme měli doma Aston Villu a Hamburg a hráli jsme na Ajaxu a v Žilině. A přilítla ke mně nabídka, no, ale rozhodl jsem se ji neakceptovat. A nakonec na jaře to dopadlo tak, že ti lidé, kvůli kterým jsem zůstal ve Slávii, tak nakonec se rozhodli, že mě teda dají pryč. No. Takže to se to tak život někdy přinese. Jsi trpkej ještě k ním? Vůbec. Dobře, se třeba pozdravíte a tak. Ne, tak to mi funguje. Už je to pryč. Jako. Já si myslím, že to už je dávno pryč. A když jsi pak šel z Sparty, předhazovali ti tu Slávii? No, myslím si, že ten tlak hlavně v těch úvodních měsících tam byl. Že to hlavně hned první zápas po mém příchodu jsme hráli doma s Příbramí. A já jsem zaměnil gól. Vedli jsme 1-0, mleli jsme Příbram, měli jsme na půlce, nedali jsme góly a pak nějak 5 minut před koncem šel balon do malého vápna. Jarda Blažek měl, si pamatuju, dneska oranžový dres a já jsem jenom postřeh, že jde ven z brány, tak jsem myslel, že ten balon si sebere, no a on prošel mezi mnou a jim a myslím, že to byl Wagner, to doklepával do prázdné brány. A v tu chvíli mi nebylo dobře, ještě když ten kotel začal skandovat něco na moji adresu, tak jsem se necítil dobře, nicméně potom jsme udělali titul, myslím si, že během toho jara jsem si ty fanoušky získal na svou stranu a pak jsem tam strávil teda 2,5 roku, tak tam jsem byl taky víc než 2 roky, co si zmínil. No jasně, ale pamatuju si jako kluka z plagátu, následuji kapitána, veď ve Slávii, a za rok si slavil titul se Spartou vedle Tomáše Řepky, absolutně největšího antislávisty. Bylo to pro tebe nějakým způsobem, ty jsi nebyl nikdy vyhraněný úplně, že by se jako třeba Tomáš Sivok fotil tamhle s rukavicí na úklid se slavistickou vlajkou, ale bylo to pro tebe něco, že přeci jenom s Řepou bejt ve stoperu totálním Spartanem a ty slávista původní? Tak v tu chvíli jsem byl Spartan. Já to bral tak, že jsem byl ve Slávii, tak jsem byl slávista, hrál jsem za Slávii a v tu chvíli jsem hrál za Spartu a získal jsem třetí titul v řadě, což bylo skvělý. A získal jsem ho na stoperu s Tomášem Řepkou a Tomáš Řepka byl hráč, který udělal vždycky všechno pro to, aby ten jeho tým vyhrál. A proto jsem si ho cenil na tom hřišti, že i když jsme hráli proti sobě, tak samozřejmě on dělal všechno pro to, aby ten jeho tým vyhrál. Samozřejmě někdy to bylo za hranou, což několikrát dokázal, ale já jsem neměl problém s tím, že jsem ve Spartě s Tomášem Řepkou. No a on spíš obráceně tedy. No, řekl ti to párkrát, že jsi ze Slavie? No tak občas to zaznělo, ale myslím si, že to k tomu i patří. Ty jsi vlastně na stoperech hrál tady v pražských S s Martinem Latkou, Markem Suchým, a Tomášem Řepkou. Každý, když ti vyjmenuju tyhle tři, tak každý úplně jiný, ale totálně. A s kým se ti hrálo líp, nebo s kým byla ta spolupráce taková, že jsi ti sedla? Tak ono jich bylo víc, byl tam ještě Tomáš Zápotoční. A nejvíc asi tyhle, jako tři, ne? Tyhle tři asi nejvíc, ale řekl bych, že nejvíc nám to sedlo asi s Márou Suchým. Že prostě tam fungovala ta chemie toho zkušeného stopera s tím mladým, ambiciozním a tam si myslím, že to fungovalo velmi dobře. Já bych třeba řekl právě ve Spartě s Tomášem Řepkou, že přeci jenom tam ty úkoly byly jasně rozložený, jeden zlej, jeden hodnej, to bylo jasný.
ale zároveň jeden, který jako víc tvořil, druhý víc boural. No tak já bych řekl, že jsem to měl i právě s tím Márou, že jo. my jsme kolikrát hráli v té slávě, že Matěj Krejčík jako pravý obránce hrál až pravý křídlo, takže Mára Suchý se Šoub, jsme hráli ve třech, před náma Mikel Tavares, takže jsme ve třech, já byl ten prostřední a tak nějak to fungovalo, že já jsem byl ten, který diktuje, jak se bude hrát. A ve Spartě, tak samozřejmě Pamič, Hřebka, Brabec, Kušnír, ta obraná čtyřka nějakým způsobem fungovala, tak většinou se to zakládalo přes nás, přes tu pravou stranu, ale těžko říct, jestli s Tomášem se mi hrálo líp, nebo pro mě, já osobně jsem to cítil tak, že s Márou Suchým jsem tvořil takovou asi nejlepší stoperskou dvojici. Zajímalo mě to, proč si nikdy nevydržel více jak 2 roky. A pak je ještě jedna věc. Jak jsi nastupoval na hřiště s vědomím, že vlastně nedáváš moc góly? Ty jsi vlastně šel na hřiště a věděl se, tak Brabec to asi nebude střelec, to se dalo vsadit. A zžíralo tě to? Jo, to mě trápilo. To mě trápilo strašně, protože já jsem se i do těch brankových příležitostí dostával. Byl jsem jich poměrně často, dokázal jsem si ten balon najít, ale a nebyl jsem úspěšný střelec, nebyl jsem úspěšný zakončovatel a možná jsem potřeboval asi někoho v mládí, kdo by se mi víc věnoval v tom zakončení. Já třeba, když jsem byl v Žákách, tak jsme třeba zimní turnaje, tak z té pozice toho bránce jsem hrál na hrotu a dával jsem góly. Sypali, padaly mi tam branky, ale pak postupem času jsem šel do toho dospělého fotbalu a tam najednou, jako kdyby to se zaseklo a ty góly jsem přestal dávat a bohužel se to se mnou táhlo celou tu profi kariéru. Ani v Drnovicích jsem koukal, že si dokázal dát 2 góly v soutěžních zápasech. Mm. Tam si dokázal, ale jinak si všude dal 1. Ve Slávii dokonce si musel dojít až na penaltu, viď? Na penaltu, no, tak nějaký tam byli v pohárových zápasech taky a jako moc jich nebylo. To je potřeba říct, že moc jich na to, že jsem odehrál dohromady třeba nějakých 600 soutěžních zápasů, tak jsem dal třeba, já nevím, 20-25 gólů, tak to je opravdu málo. A ještě v kombinaci, že třeba Marek Suchý ty góly dával. Jo, samozřejmě. Řepa taky. Já si pamatuju zrovna ten titulový zápas s Teplicema, kdy jsme vyhráli 1-0 a Tomáš dal góla. Tak já v tom zápase měl taky 2 gólovky a prostě jsem je nedal, on jí dal, vyhrál se 1-0 jeho gólem. Měli jsme titul, zaplet pámu za to teda. No, jsi vlastně pamětníkem předposledního titulu, víš to? To nevím. V té době už jenom jeden, že jo, titul na Spartě. Aha, no. Tak to jsem nevěděl. Ty jsi nedával moc gólů, na druhou stranu úspěšnost tvých týmů byla docela jako velká. I když řekni mi, jak vzpomínáš na zahraniční angažma, ne vždycky to dopadlo úplně, že jenom jste se zachránili, viď, Turecku a takový historky v Antalii. No, ne, v Antalii jsi nebyl. Ankaraspor, promiň. No tak já to vezmu odzadu. Když jsi zmínil Ankaraspor, tak já jsem odcházel do Turecka po tom angažmá ve Slávii a tam prostě jsem si říkal po tom prvním tureckým angažmá, jsem si říkal do Turecka už ne, nakonec teda přišla nabídka a zjistil jsem si úplně všechno o tom klubu, aby jsem neudělal jako všechno na papír, předpokládám, vy? Ne, o to nešlo, o finance, šlo o stabilitu toho klubu, protože tak jsem zjistil Ankaraspor, majitelem starosta, německý trenér, Jürgen Reber, jako zázemí, všechno dobrý, sice hrajou na stadionku mimo, nechodí moc diváku, protože jsou tam další 2 kluby, na kterých chodí víc lidí, ale dobrý. Jel jsem tam, skvělá příprava, začali jsme soutěž, 5. kola, myslím, byli jsme 4. nebo 5. No a pak přišel 6. kolo, jsme hráli v Gaziantepu, já jsem shodou okolností dal gól. A hráli jsme 1-1. Když jsme se vraceli, tak začali probleskávat zprávy, že starosta Ankary nemá dostatečný počet hlasů a uvažuje o tom, že by si pořídil 2. klub, Ankara Gigi, kde jsou fanoušci, který mu ty hlasy dali. No a co čer nechtěl, to dopadlo tak, jak se špekulovalo. On koupil Ankara Gigi, tu chvíli mu dali na výběr, jaký klub chce si ponechat. On si ponechal Ankara Gigi, nás suspendovali, my jsme zůstali bezprizorní, takže najednou tam byl celý realizák, 25 hráčů. No a teď naštěstí jsme měli rozumného trenéra, Němce, Jürgena Rebra, který nám řekl, no tak co teď, jako prostě nevíme, co bude, budeme se udržovat, 3-4 dny v týdnu budeme trénovat, pak máte 3-4 dny v týdnu volno. Tak jsme s manželkou poznávali Turecko aspoň. No nakonec teda nám FIFA udělali výjimku po 2 měsících a my jsme šli hrát do Ankara Gigi, jenže na tréninku najednou bylo 40 hráčů z Ankara Gigi, z Ankaraspolu.
Byl tam teda trenér, který mě vedl v Kayseri při první angažmá. Ten na mě sázel, takže nějakým způsobem jsme začali fungovat. Měli jsme fantastickou bázu přímo u letiště, kde prostě byly poslední novinky toho tréninkového typu. Přišel francouzský trenér, já myslel, že už odcházím, přišel francouzský trenér, který najednou za mě chtěl začít sázet. A já jsem si říkal, no a co teď? Jako prostě už jsem měl první odtykávací kolo se Spartou za sebou a říkal jsem si, jestli nezůstat. A nakonec teda jsem se rozhodl, že ne, a rozhodl jsem se teda, že opustím Turecko a přijmu nabídku Sparty a šel jsem po půl roce v Turecku zpátky do Čech. Takže to bylo takový, to člověk neovlivní. Prostě tady to angažmá jsem nedokázal ovlivnit. Tak je to zkušenost, jako zase, kdo tohle může říct, že zažil klub, který mu zmizel ze dne na den vlastně? No, byla to ale nepříjemná zkušenost, teda. Byla to nepříjemná zkušenost. A vlastně první angažmá moje turecký bylo taky jenom půlroční. Já jsem koukal, no. Bohužel, já jsem přicházel z Ruska, mě vykoupili, když jsem byl rok a půl v Dynamo Moskva, rok a půl ve Vladikavkazu. Ve Vladikavkazu byli jsme na soustředění a v tu chvíli vlastně tam se hrál ještě starý systém, že se hrálo jaro podzim, takže jsme byli předsezónní soustředění a přišla nabídka jít do Kayseri, kde v tu dobu byl Pišta Pešír a já jsem se teda rozhodl, že tu nabídku přijmu. No, my jsme se zachránili. Letěl jsem na dovolenou, byli jsme s manželkou, myslím, v Mexiku a do Mexika za mnou přišly zprávy, že by bylo dobré, abych se vrátil dřív, že se tam vyměnilo 5 prezidentů, 15 nových hráčů, trenéři noví, tak jsem říkal, no tak co, tak jsem odehrál všechno, prostě ze 17 zápasů jsem hrál 17, zachránilo se, tak jsem nepočítal s tím, že by došlo i na mě, no já jsem přijel do Kayseri a najednou stop, dál s tebou nepočítáme. A říkám, no já tady mám 3letou smlouvu ještě, no, tak bohužel takovéhle věci se mi stávaly, nakonec to teda dopadlo v celku dobře, že jsme vyhráli soud u kasu v Lozán a nějak se ten problém vyřešil, ale opravdu jsem nepředpokládal to, že takovéhle problémy budu řešit. U toho jsem se chtěl ještě zeptat, když jsi to nakousl, kas Lozán, dovedeš si představit, že tam čeká Ondru Kudelu? No já jsem říkal, že nechci nikdy nic udělat, protože já jsem si připadal, jak kdyby byl u normálního soudu, protože jsem věděl, že jsem nic neudělal. Prostě jsem měl platnou smlouvu, neporušil jsem smlouvu a najednou jsem tam byl, jak kdybych já něco provedl. Zpovídali mě, co jsem dělal ten a ten den. Já jsem prostě už po těch 3 letech, kdy ten soud probíhal, jsem si nepamatoval přesně den ani hodinu, kdy k tomu došlo. Navíc v té době najít v Turecku někoho, nějakého svědka, který by mi notářsky podepsal to, že mě nechtěli pustit do tréninkového centra a další detaily. Nebylo vůbec jednoduché, že ta doba na tu nespovídám úplně nejradši, ale nakonec to dopadlo dobře. Ale to, co čeká Ondru, jenom Ondra ví. Co se stalo? To asi nechci rozsuzovat. Mě spíš zajímalo, jako jestli cítíš, že to tam bylo korektní, že to bylo... Jo, já musím říct, že jednak jsem měl českýho právníka, jednak jsem i přes svoji agenturu získal španělského právníka, který byl zvyklý právě tady na ty sportovní spory. A myslím si, že to dopadlo skvěle, že jsem tam cítil od těch soudců, že byli věcní, ptali se na věci, které byly přímo k tomu, proč se to ukončilo a nakonec mi dali za pravdu. Takže z tohohle pohledu bych řekl, že korektnost je tam zaručená. Ty jsi působil v 15 klubech v 6 zemích. Rusko, Švýcarsko, Rakousko, Turecko, Slovensko, Česko. Když jsem to takhle napočítal. Co ti na to říkali doma? Tak se zase stěhujeme? No logistika, já jsem to s manželkou počítali, myslím 17 nebo 18 stěhování. A když je to na území jednoho státu, tak je to ještě dobrý, ale když si vzpomenu, když jsme se právě stěhovali z Vladikavkazu do toho Kayseri, tak to nebylo vůbec příjemné stěhování. No, přes Čechy nebo rovnou? Ne, vlastně když si to vezmete, tak Kayseri, když si to vezmeš, tak Kayseri je někde tady a vlastně přes moře bychom se dostali takhle jenom do Kayseri.
Jasně. Sice ve vnitrozemí, ale šlo by to nějak do Trabzonu a pak z Trabzonu. Takže my jsme museli z Vladikavkazu do Moskvy, z Moskvy do Istanbulu, z Istanbulu do... Takže opravdu ta bagáž, pak jsme byli nakonec rádi, že teda dorazila, bylo jí opravdu hodně, ale to stěhování napříč těma státy nebylo nic jednoduchého. Žili jste v krabicích? To ne. To jsme si zakládali na tom, že jsme chtěli, aby jsme se tam cítili dobře, a ať to bylo v Rusku, v Turecku nebo ve Švýcarsku, Rakousko, tak tam jsme měli vždycky dobrý zázemí, a i na Slovensku nakonec jsme dostali od majitele domeček a tam to bylo skvělý. Ale třeba žena musela dělat pracovní ústupky, ne? Nebo ne? Tak samozřejmě v začátcích té kariéry ještě studovala, mám doma advokátku, takže ty studia se jí protáhly, ale zdárně to dokončila. Samozřejmě, že pak obětovala tu svou kariéru pro tu naší nebo pro tu mojí, a určitě musela udělat i ona ústupky ve svém vzdělání nebo ve své kariéře dál. A teď už teda i doma máš to nastavené, že zůstáváte v Čechách? Takhle úplně bych to neřekl. Já si myslím, že my jsme otevření tomu, že chceme cestovat, a že pokud by přišla zajímavá nabídka pro to, aby jsme se posunuli někam dál, takže bychom ji asi přijali, zvážili. Samozřejmě mám dvě děti, které ovládají anglický jazyk, takže do škol asi v cizině bychom neměli problém je zařadit, ale zase je to o té nabídce a o tom, co to očekáváte. A ty sám, když jsi takhle cestoval, učil ses ty jazyky? No, tak mám velkou výhodu v tom, že ty jazyky nasávám hodně. Takže já osobně si myslím, můj názor, že se skvěle domluvím německy a rusky. Angličtinou taky bych řekl, že nemám problém. Turečtinu, první co bylo, když jsem naletěl na to první angažmá, takže jsem 200 výrazů, který jsem potřeboval, abych se domluvil na hřišti, a samozřejmě i takový ty obecné fráze, tak abych uměl, tak to bylo ten základ. Manželka shodou okolností navštěvovala 4 měsíce univerzitu v Kajzeri, nebo v Ankaře. Ankaře, takže tam získala taky určitý vzdělání turečtině, a myslím si, že to je základ. Podle mě tam v jediný kabině jsem se necítil dobře, protože jsem nerozuměl, co oni si povídají v té turečtině. Kdežto všude jinde jsem rozuměl, dokázal jsem se zapojit do těch diskuzí, dokázal jsem komunikovat s těma hráčima i mimo fotbalové aktivity, a to si myslím, že by bylo strašně důležité. Je u tebe ještě taková bolavá pata reprezentace? Trápí tě, že jsi vlastně měl jenom dva starty v Ačku? Jasně, byl jsi na olympiádě, ale... Mě to vůbec netrápí. Netrápí? Ne. To je v té době, kdy já jsem mohl reprezentovat, tak tam byli daleko lepší hráči, než jsem byl já. A to si myslím, že pocítili jiní hráči. Prostě to byli hráči, kteří si zasloužili reprezentovat, hráli v lepších klubech, byli lepší a prostě tam byli. Přesně tak, Jirka Jarošík prostě byl dvakrát nejlepší hráč v ruské ligy, a pomalu se nedostal do nominací. Prostě ta doba taková byla, a někde mi dala, někde mi vzala, a prostě já jsem s tím úplně v pohodě. A jak vzpomínáš na olympijský turnaj, je to pro tebe teda ten reprezentační vrchol? Že ne, jsi... není. Pro mě je to naopak černá můra. Byl jsi na olympiádě. Jako OK, byl jsem na olympiádě v Sydney, nicméně se na nenastoupil, a pro mě to je asi nejhorší okamžik mý kariéry, že jsem byl na olympijských hrách a nenastoupil jsem ani na minutu. Jsi říká, aspoň se zúčastnit, viď? No já vím, ale jako byl jsem tam, byl jsem součástí toho týmu, myslím si, že i v tom týmu jsem měl nějakou pozici, ale prostě to pro mě byla... Trenér Brickner prostě se rozhodl, že mě ani do jednoho zápasu nenasadí, a to pro mě bylo jedno... Určitě to nejhorší, co mě potkalo. Když jsem se chystal na tenhle rozhovor, tak jsem si ještě říkal, že tě musím zeptat na Vlašim. Mě na tom zaujalo to, že jsi vlastně tam byl head coach, teoreticky jsi tam mohl pokračovat, to pak nějak nedopadlo. Vlašim byla orientovaná na Spartu, během pár let kotrmelec, teď je orientovaná na Slávy, ale de facto tam vždycky to uplatnili, že upřednostnili ty hráče z těch pražských S před těmi svými nebo nějakým vlastním rozvojem. Jak to by se tam pracovalo? Jak koukáš na Vlašim? Vlašim v té době, kdy já jsem tam byl, tak spolupracoval se Spartou, takže tam se nějakou dobu spekuloval, já jsem ve 19 na Spartě, a od Sparty jsem dostal nabídku, abych tam šel.
potom, co odešel Petr Havlíček, a v té době ve Vlašimi byla situace trošku komplikovanější, než je teď. V té době tam byl Cyril Beot, byl tam pan Jiruš s Grafinem a město, který svým způsobem nedokázali spolu najít nějakou společnou řeč, a do toho Sparta. Takže bylo nebylo to vůbec jednoduché. A potom se to nějakým způsobem zúžilo, takže teď je tam vyloženě ten Cellier Belot, který komunikuje právě napřímo se Slaví, našli tam nějaký konsenzus, takže teď si myslím, že to, jak Martin Hyský tam má svůj realizační tým, což v té době vůbec nešlo, tak je obrovský plus. Navíc má tam hráče, který on si sám vybral, který tam může mít, a to si myslím, že do budoucna pro rozvoj tady těch mladých hráčů ta druhá liga je určitě skvělá, než aby hráli tu 19 ještě, tak už můžou být nasazovaný ve druhé lize. A to, jestli Vlašim neubíjí ty své hráče. Já, když jsem působil ve Vlašimi, tak ta úroveň nebyla na tý druholigový, aby jsem já si mohl vytáhnout ty hráče. Navíc Bčko hrálo první A třídu, myslím, dokonce. Takže já jsem ani moc nestálo to posílat ty hráče za Bčko hrát, protože z profi fotbalu jít až tady do toho amatérského mi přišlo až degradující. Nicméně pro mě jako osobně výborná zkušenost, byť hodně náročná, jak na cestování, tak na tréninkové podmínky a na to jako sladit, vlastně najít určitou schodu napříč těmahle skupinama lidí, kteří to řídili, tak výborná škola. Politiky. Určitě. Když se ohledneš za tím, s kým jsi pracoval, nejen ve Vlašimi, ale mě zajímá spíš ta Sparta. Ty kluci jako vlastně Legiang Bačkovský, s těma jsi pak potkal v Bohemce, ale tam máš Fortelnýho, Marečka, ten tam teď přišel, Blecha, Slávy teď. Na koho seš třeba tady z té generace, nebo z těch, co jsi vypiplal, z těch 2000, jsi měl 2000ovky, já měl 2000ovky. Tak na koho vlastně jako vzpomínáš nebo sleduješ nejvíc a říkáš si, jo, tak na to jsem hrdý, že tohle jsem jako rozvíjel já. No, tak já jsem měl 3 až 4 roku ty 2000ovky, takže ty jsou moje srdcovka. Ty budu sledovat a hodně dlouho. Doufám, že ještě některý z nich se prosadí, protože si myslím, že měli dobrý základy už od těch trenérů v těch žákovských kategoriích, a pak když jsem já je dostal do ruky, tak samozřejmě se pracuje jinak s hráčema, který mají nějaký návyky. A řada z nich teda je nenaplnila. To je potřeba říct, že ať už to bylo ze zdravotních důvodů, Pavel Hezoučí, který ve svých letech byl nejlepším křídlem těch 2000ovek napříč celou republikou, ale i svým nastavením v hlavě, i s zdravotním problémem to bohužel nedotáhl tam, kam asi chtěl. Ale měl jsem zalíbení ve Vojtovi Patrákovi, takže to doufám, že ten se někam posune. To byl hráč, o kterém jsme nevěděli, na jaký místo ho stavět. Prostě on má fantastické dovednosti, ale myslím si, že v té době, kdy já jsem ho trénoval, tak měl problémy s mentalitou, s přípravou na zápas, a pak v tom zápase. To asi u něj teď poslední léta už ten problém není, a já věřím tomu, že se bude ještě posouvat. Ale očekával jsem celou přímě, že tam bude daleko víc hráčů z toho mýho ročníku, těch 2000ovek, který už teď budou hrát pravidelně ligu. Bohužel to tak není, spíš jsou tam hráči ty 9-9 nebo i ty 9-8, který jsem si mohl vytáhnout třeba na to měření do Anglie, na ty zápasy, ať už to byl Kestlik třeba, kterýho jsem měl. A tam cítím, že ty 2000ovky neměly ten progres, jako můžou mít teď třeba ty 0-1 nebo 0-2, které ve Spartě jsou. Ptal jsem se tě na hráče, který jsi vedl jako trenér, a vlastně ještě zeptám, koho jsi potkal na svých angažmá, na koho fakt jako nezapomeneš jako hráč? Je tam nějaký jméno? No, tak bylo jich hodně. Těch hráčů, který pak třeba prorazili, víš, nějakou jako... Byl to, já začnu třeba tady ve Spartě, Jura Kucka. Prostě o tom Bonnie Wilfried. Já jsem Bonnie za mě strašně lenivý hráč ve Spartě, ale obrovský lenivý hráč. Ale prostě měl fantastickou kariéru, neuvěřitelný. Juraj Kucka zase... To není úplně líný hráč. Není. To je... Ten šel na hřiště a to byl válečník. To byl v mých očích, já jsem vždycky dával pak, když jsem byl, ať už jsem byl třeba v dorostu nebo i v jiných klubech, jsem dával za příklad to, že to byl hráč, to byl záložník, který rozdal balon a šel do 16 dát gól. Prostě ať to tam bolí nebo ne, on tam šel. A takový hráčů v mých očích prostě u nás moc není, který z té pozice
toho středního záložníka by šli až do 16 a šli by dát gól. A to si myslím, že byla strašná devíza Juraje Kucky. A v zahraničí těch hráčů bylo dost, ale já bych teď nechtěl některý jmenovat, protože asi bych na spoustu z nich zapomněl, takže... Mě by zajímalo nějaký jméno, který jako ti fakt jako utkvěl V Dynamo Moskva Dima Bulikin. Dima Bulikin, který mi vlastně ukázal na mým prvním zahraničním angažmá celou Moskvu, takže to pro mě bylo jako mimo to fotbalové aktivity, ale i on sám si udělal fantastickou kariéru. Hrál v Leverkusenu, byl v Anderlechtu Brusel, reprezentant, který mi i vlastně vnuknul tu myšlenku, jak jsme se bavili před tímhle vstupem ohledně toho vzdělání mimo fotbalového. Který by mohlo jít jakým směrem? Do pozic vedení klubu, vedení nebo řízení klubu. Dobře, a ještě se vrátím tu otázku k tomu, když jsi říkal hráči, s kterými jsi hrál a proti kterým jsi hrál. Třeba Suárez, vzpomeneš si? Suárez, samozřejmě si vzpomenu Suárez, ale já mám jednu fantastickou historku, když jsme hráli právě za Kayseri na Fenerbahce. Tak v té době Fenerbahce měl fantastický manšaft. Anelka, Nobre v útoku, pod nima Alex, to byla prostě trojka, která válcovala všechny. A my jsme tam hráli s Kayseri zápas, který v první půli, kdyby jsme vedli 3-0, tak se nic nedělo. A my jsme do kabiny dostali gól ve 44. asi minutě. Střelu z 25, golman to chytal, propadlo mu to a v půli prostě trenér drbal toho našeho golmana. No a my jsme šli do druhé půle a dostali jsme 6 fláků ještě navíc, takže jsme 7-0 prohráli. A teď těch 40 tisíc fanoušků tam furt bubnovalo a furt chtělo další góly. No ale proč to říkám? Protože jsem pak si s tou udělal takový pozitivní, že jsem hlídal Anelku, že mi góla nedal, jenom na 5 nahrál. Takže... takže to je ten svůj mini zápas. Ano, ano. A to je taky ten happy end toho zápasu pro mě jako pozitivní, že Anelka mi góla nedal, jenom na 5 nahrál. To je připomíná, že vždycky trenéři v poločase říkali, prohráváš 0-3 a říkají, hraje se od nuly. Hraje se od nuly. Ale abych jako si mi jako nahrál nejhůř, tak byl asi, když jsme hráli proti Aston Villa, tak to byl John Carew, který byl obrovsky silný, rychlej, ten měl všechno, co nechcete, aby útočník měl. Většinou třeba ty hromotluci nebyli tak rychlí, ale ten byl rychlej, silný, s balonem to uměl. No a ve Švýcarsku jsem se potkal pak i vlastně v Hamburku a proti nám hrál Mladen Petrič, fantastický útočník taky. Jo. A s Ajaxem, to prostě s nima jsme hráli 3 zápasy, takže tam ta kvalita. Z těch útočníků bylo hodně, nebo těch hráčů, proti kterým jsem hrál a myslím si, že tohle bych chtěl popřát všem těm nulkám, který jsem trénoval, aby tu možnost měli. Já jsem jim to říkal už během té kariéry, že bych byl obrovsky rád, kdyby se každý z nich dostal do toho profi fotbalu, ale z dlouhodobého hlediska i z toho procentuálního je vidět, že se tam dostane 4, 5, 6 z toho ročníku. No. Tak jsem zvědavý, kdo se tam prosadí. Přejme to jim, přejme to 2000-kám, přeju i tobě, aby si se dobře realizoval v další kariéře, ať je to management, ať je to trénování, ať je to třeba ještě hraní, třeba golfu, to je jedno. Děkuji. Erik Brabec byl dalším hostem Fortuna Baru.